Než začneme, dovolte mi vás poprosit o malou laskavost. Velmi se snažím dosáhnout hranice 1000 odběratelů, což je pro mě opravdu významné číslo. Klikněte prosím na tlačítko přihlasce k odběru, je to jen jedno kliknutí, ale pro mě obrovská motivace k tvorbě dalších videí. Děkuji vám mnohokrát. 13letá princezna si uměla držet tak, jako by jí celý Versailles patřil. Obklopená dvorními dámami s naivní drzostí dítěte, které již poznalo chuť moci a pozornosti, se Marie Anna z Bourbonu smála a vyprávěla, že uplynulá svatební noc nesplnila její očekávání. Byl tak nemotorný, tak neumělý. Ach, milé dámy, ani si nepředstavíte, pronesla s přehnanou důležitostí a sledovala, jak jsme zadrželi dech, a pak, když jsme se na sebe podívali, jsme se začali chichotat. Ale odkud má mademoiselle takové znalosti? Zeptala se lstivě jedna z dam a zvedla vějíř. Možná příliš poslouchá rozhovory dospělých? Odpovědí jí bylo další chichotání. Princezna se lehce zamračila a pak se s úsměvem odfrkla. Líbilo se jí, že každý její pohyb vyvolává kolem zrušení a diskuze. Užívala si ten sladký pocit své nadřazenosti. Marie Anna z Bourbonu byla rozmazlená, rozmarná a milovala přitahovat pozornost. Na rozdíl od skromných dívek, které se skrývaly za vějíři, ona se snažila zazářit. Od dětství princezna pochopila, že ve Versailles je mnohem zajímavější být středem pozornosti, než se vyděšeně skrývat ve stínu. Musíte umět vtipkovat, provokovat a přitahovat pohledy, jinak vás lesk paláce prostě pohltí bez stopy. Narodila se však vůbec ne v lesku zlatých galerií. Na podzim roku 1666 porodila na zámku Vincennes milenka Ludvíka XIV. Louise de la Vallière dívku, kterou pojmenovali Marie Anna. Narodila se v okamžiku, kdy její rodiče již stáli na pokraji rozchodu. Francouzský král, unavený tichou oddaností Louise, trávil večery stále častěji ve společnosti oslnivé markízy de Montespan. A ani radost z narození dcery nemohla vrátit dřívější něhu. Na králův pokyn bylo dítě předáno do výchovy mocnému ministrovi Jeanu Baptistovi Colbertovi. Tam, daleko od dvorských drbů, Marie Anna vyrůstala pod dohledem přísných guvernantek, ale od raného věku věděla, že je královského původu. V roce 1667 Ludvík XIV. Oficiálně uznal dívku za svou dceru a štědře obdaroval matku titulem vévodkyně de la Vallière. V 7 letech Marie Anna poprvé překročila práh královského paláce. V sálech se zrcadlovými galeriemi pod cinkáním křišťálových lustrů a šelestem hedvábných šatů ji představili jako mademoiselle de Blois. Toto je moje dcera, pronesl král. Při představování dvorním dámám zněl jeho hlas s pýchou. Marie Anna, křehká a zmatená, hleděla na otce svýma obrovskýma očima. V tu chvíli poprvé pocítila, že je součástí něčeho velkého. Její drobná postava v šatech vyšívaných stříbrem vyvolala nadšení u dvorních dam. Ale za sladkými slovy a předstíranými úsměvy se skrývaly hodnotící pohledy a zrádné záměry. Nelegitimní dcera krále. Krásná hračka pro intriky, ale ne nevěsta pro urozené vévody. Princezna rychle pochopila pravidla dvorské hry. Od otce zdědila hrdý oblouk obočí a jistotu, že svět je stvořen pro její zábavu. Marie Anna se naučila usmívat tak, aby v jednom pohledu bylo čitelné jak okouzlení, tak vzdor. V rozhovorech s dámami ze své družiny již v dětství dokázala vkládat jedovaté poznámky, za které jí bylo odpuštěno jen proto, že v jejich žilách tekla královská krev. Ludvík XIV. Tuto drzou dívku prostě zbožňoval. Považoval ji za nejkrásnější ze svých dcer. Její půvabné rysy a živost naznačovaly, že z ní bude skutečná kráska. Jsi mi podobná, má drahá, říkával a líbal dceru na čelo. Jeho vřelý vztah se pro Marii Annu stal jakýmsi účtem. Mohla si dovolit to, za co by jiní dávno zaplatili vyhnanstvím na venkov. Když Marii Anně bylo 13 let, ve Versailles se již šeptalo o její přitažlivosti. Husté kaštanové vlasy, pleť barvy broskve a pohled, v němž hrály posměšné jiskry, jí činili nápadnou v každém shromáždění. Dívka si cenila sama sebe a chytře toho využívala. Dokonale chápala, že aby přežila v tomto třpitivém bludišti intrik, musí být nejen krásná, ale také umět udržet pozornost na sobě. S léty rostla i její očekávání.
Když starý králův spojenec, velký Condé, požádal Ludvíka XIV. O ruku jeho dcery pro svého synovce Louise Armanda, princ de Conti. Král to přijal jako štěstí. Byla to skvělá příležitost, jak výhodně provdat nelegitimní dceru, protože jiní urození nápadníci ji jako nevěstu nevnímali. Skvělé spojení, řekl dvořanům. Posílí to její postavení a přinese čest našemu domu. Marie Anna však novinku nepřivítala s nadšením. Bylo jí teprve 13 let a snila o veselém životě na dvoře, ne o sňatku s mladíkem, který jí byl téměř neznámý. Ale vzepřít se otci znamenalo vyvolat hněv a Marie Anna znala cenu jeho přízně. V lednu 1680 roku Versailles zářil a připravoval se na honosnou slavnost. Hudebníci hráli pochody Lullyho a dvorní dámy soutěžily v eleganci svých toalet. Král, pyšný a spokojený, se díval na svou dceru. Má drahá Marie Anna, řekl jí den před slavností, musíš pamatovat, že toto spojení tě povznáší. Buď hodna nejen mého jména, ale i své nové role. Dívka s typickou živostí jen lehce kývla a v očích jí zablesklo něco posměšného. A skutečně, svatba se konala s královským rozmachem. Ludvík štědře přidělil své dceři 1 000 000 livrů renty, nešetřil ani na oddaných třpitivých šatech a draholkamech. To vše mělo ukázat světu, že i nelegitimní děti krále si zaslouží královské sňatky. Když Marie Anna kráčela k oltáři, hedvábné sukně jejich šatů tiše šustily po kamenných dlaždicích. Louis Armand, 18letý, pohledný, ale plachý mladík, jí zdrženlivě stiskl ruku. Zdál se zmatený v této honosné ceremonii, zatímco ona hrála roli nevěsty s typickým elánem a koketností. Vypadáte, jako byste chtěl utéct, tiše řekla a naklonila se k ženichovi. Já, Louis Armand, zmateně sklopil oči. Naopak, jsem šťastný, šťastný. Rty princezny se zkroutily v posměchu. Pak se naučte to skrývat, jste příliš předvídatelný, milí manželi. Tato hra se rychle změnila v ponížení. Ráno po svatební noci se Marie Anna v obklopení dvorních dam neudržela a vysmála se neobratnosti prince jako milence. Noc byla nudnější než ples, pronesla Anna lenivě, a můj manžel není vůbec hrdina románů. Její slova, pronesená s mladickou sebejistotou, vyvolala vlnu smíchu a drbů. Nikdo nechápal, odkud tak mladá dívka bere takové znalosti. Ale Marie Anna dosáhla hlavního. Opět se o ní mluvilo, opět se ocitla v centru pozornosti. Tento čin měl nevratné následky. Princ, uražený a zraněný výsměchem své ženy, se jí začal vyhýbat. Ona, zbavená tepla a něhy, hledala útěchu v rozhovorech a pohledech, někdy až příliš dlouhých, směřovaných k jiným mužům. Postupem času se na dvoře začaly šířit zvěsti, že Marie Anna chová sympatie k mladšímu bratrovi svého manžela, François Louis de Conti. Jeho drzost, jiskra v očích, schopnost zaujmout rozhovorem, to vše ostře kontrastovalo s plachostí Louise Armanda. Na dvoře se považovalo za téměř samozřejmé, že mladá princezna věnuje mnohem více pozornosti François Louisovi než svému vlastnímu manželovi. Mezitím se Louis Armand od své ženy stále více vzdaloval. Jejich manželský vztah se tak nevyvinul, ačkoliv se usmířili, stín té první noci mezi nimi vždy stál. Vojenská služba se pro něj stala způsobem, jak uniknout mučivému životu v manželství. V roce 1683 Louis Armand odjel do Flander, pak do Uher, kde se účastnil bitev proti Turkům. Pokaždé, když odjížděl, jako by si s úlevou povzdechl. V roce 1685 byl spolu se svou ženou ve Fontainebleau. Tam, uprostřed honosných interiérů a lesů, které se zdály věčné, propukla tragédie. Marie Anna se nakazila neštovicemi. Její tvář pokryly vředy a tělo pálilo jako v ohni. Louis Armand byl na blízku, v noci seděl u jejího lůžka, držel jí za ruku a šeptal slova útěchy. Nenechám vás, slyšíte? I kdybych sám padl vedle vás. Brzy se princ, který neopouštěl svou ženu, také nakazil, ale osud k němu byl krutější. Princezna, která měla pevné zdraví, se brzy zotavila. Její krása jen mírně pohasla, ale přesto zůstala stejná. Louis Armand se zcela zhroutil. Za úsvitu, když princovi poslední síly slábly, s námahou pronesl. Marie Anno, odpusťte. Stála u jeho lože bledá,
sevřela jeho chladnoucí ruku a poprvé po dlouhé době neřekla jediné jedovaté slovo. Jen šeptem pronesla. Chtěla bych vás milovat, ale ani jeden z nás to nedokázal. O několik dní později Louis Armand zemřel. Bylo mu pouhých 24 let. Marie Anna v 19 letech zůstala vdovou a zdálo se, že by měla jít do stínu, truchlit a pokorně prožívat své vdovské roky. Ale její povaha byla jiná. Princezna cítila život příliš jasně, než aby se skrývala v černém hedvábí. Nosila smuteční šaty, jak to vyžadoval dvůr, ale v duši necítila tíhu ztráty. Manžel pro ní nebyl víc než spojenectví uzavřené z otcovy vůle. Věřila, že její život teprve začíná a před ní budou nové příběhy, nové hry a nepochybně i nové city. Nyní patřila jen sobě, vzácná výsada pro ženu její doby. Marie Anna nepožádala otce o nový sňatek, nevedla jednání o provdání, nepořádala přehlídky. Přesto jí nabídky sypaly jedna za druhou. Nejhlasitější se stalo námluvě marockého sultána Ismaila ibn Šerifa, známého svou exotickou luxusem a nepředvídatelnou povahou. Když se o tom na dvoře začalo mluvit, Marie Anna se jen zasmála. Být zajatkyní harému? Děkuji, ale Versailles mi stačí, řekla svým přítelkyním. Dvorní dámy odpověděly zdrženlivým, ale chápavým smíchem. Sultán dostal zdvořilé odmítnutí a princezna se mezi tím stále hlouběji nořila do atmosféry versajských intrik. Naučila se nejen jedovatě vtipkovat, ale také naslouchat. Uměla včas mlčet a také včas se usmát na správného člověka. Ale osud měl své plány. Oheň vášně nečekaně vzplál v jejím srdci, když se v jejím životě objevil pohledný důstojník gardy de Klerk Montchast. Neměl tituly ani bohatství, přitahoval jí právě tím, že nebyl svázán okovy společenských pravidel. Jeho smích zněl svobodně, krok byl pevný a pohledy upřímně obdivné. Jejich setkání se odehrálo během jedné z procházek ve versajských zahradách. Marie Anna se zastavila u fontány a mladý důstojník, který doprovázel královu družinu, jí nabídl ruku, aby jí pomohl sejít z mramorových schodů. Vaše výsosti, pronesl s lehkým úklonem. Voda je zde tak průzračná, že se zdá, že uchovává vaši podobu. Věřím, odpověděla princezna a zadržela pohled na jeho tváři. Ale těší mě, že alespoň někdo v této vodě vidí víc než jen chladnou hladinu. Tato náhodná poznámka se stala začátkem jejich tajného románku. Setkávali se v odlehlých uličkách, vyměňovali si krátké vzkazy plné narážek a polotónů. Pro Marii Annu byla tato známost douškem živé vášně. Jeho ruce, pevné od služby, se jí zdály skutečnější než jemné doteky dvorských kavalírů. Ale Versailles byl nemilosrdný k těm, kdo porušovali pravidla hry. Zvěsti o tajných procházkách princezny se rychle dostaly k uším krále. Ludvík XIV., ačkoliv svou dceru miloval, nemohl dovolit, aby románek s prostým důstojníkem vrhal stín na královské jméno. O několik dní později byl důstojník de Klerk Montchast poslán na službu do odlehlé posádky. Jejich románek skončil stejně náhle, jako začal. Marie Anna nepořádala scény, nehádala se ani neplakala na veřejnosti. Naučila se skrývat bouři emocí za maskou klidu. Opět se usmívala, opět zářila ve Versailles, vtipně jedovatě vtipkovala a získávala přízeň, ale již s opatrností, poučena hořkou zkušeností. Ve Versailles znali jako vdovu princeznu, ale vždy bezchybně oblečenou, s tím samým lehce posměšným leskem v očích, který ironicky připomínal její mládí. Marie Anna se zřídka vměšovala do politických intrik, raději pozorovala ze strany. Uměla se přátelit i s těmi, které ostatní považovali za nepřátele, a zachovávala dobrotivost, která odzbrojovala ty nejostřejší drby. Zvláště překvapující byly její vztahy s Madame de Maintenon, poslední láskou a tajnou manželkou Ludvíka XIV. Mnozí od ní očekávali pohrdání nebo dokonce otevřený odpor, ale Marie Anna přijala novou vyvolenou otce s vzácným taktem. Pokud je otec s ní šťastný, proč bych měla být jeho nepřítelkyní? Paní de Maintenon ocenila tuto moudrost. Mezi nimi se ustálila rovnováha úcty. Díky tomu si Marie Anna udržela klid a místo v otcově srdci, zatímco ostatní sestry často snášely jeho hněv.
Tato zralá moudrost ohromovala ty, kteří si pamatovali její drzou výstřelky. Nyní se Marie Anna naučila cenit si ticha, vidět za hlukem Versailles lidské osudy a skryté vášně. Preferovala malá salonní posezení před hlasitými plesy, rozhovory o knihách a hudbě před spory o politiku. Její vtipy přitom zůstaly pronikavé a její jazyk obratný, ale ostrost v nich nahradila jemná ironie. S otcem si Marie Anna udržovala vřelý vztah až do jeho posledních dnů. Ludvík si na ní cenil vzácnou vlastnost, schopnost říkat pravdu bez vzdoru a přitom nezasáhnout do pýchy. Často spolu soukromně hovořili o králových dětech, o osudech Francie, o tom, jak rychle se svět mění. V těchto rozhovorech se projevovala zvláštní něha, kterou se velký monarcha nemohl pochlubit ani ve vztahu s legálními dětmi. Když Ludvík zemřel, princezna de Conti už nebyla tou odvážnou dívkou, která kdysi šokovala Versailles odhalením jedné noci. Ale i ve zralosti zůstala ženou s vlastním pohledem na svět, klidnou, ale nepoddajnou, schopnou milovat mlčky a být hrdá bez velkých slov. Marie Anna přežila téměř celé slavné století svého otce. Viděla, jak staré hvězdy dvora pohasínají a nové se rozsvěcují, jak se mění oblíbenkyně, hroutí spojenectví a zapomínají se slavná jména. Její vlastní jméno mizelo ze vzpomínek současníků. Byla respektována pro svůj intelekt a vzácnou schopnost být v centru dění a zároveň zůstat stranou špinavých intrik. Princezna de Conti se dožila hlubokého stáří, 72 let, což bylo na tehdejší poměry téměř zázrakem. Marie Anna ukončila svou dlouhou a bohatou cestu na jaře roku 1739. Nemoc se rozvíjela nenápadně, mučivé bolesti hlavy, náhlé záchvaty slabosti a roztěkanost. To vše se ukázalo jako příznaky nádoru na mozku, který tehdejší medicína nedokázala pochopit ani zastavit. 3. května ve svém pařížském domě Marie Anna tiše vyhasla, jako svíčka, která dlouho odolávala větru, ale nakonec podlehla času. Žádné honosné přehlídky, žádné hlasité projevy, jen slavnostní ticho, hodné ženy, která žila život u dvora, ale vždy si uměla zůstat nad jeho hlučnými vášněmi. Zanechala po sobě pověst ženy, která prošla zkouškami manželství, vdovství, zakázané lásky a lesku královského dvora, ale dokázala si zachovat vnitřní nezávislost. Tak skončil příběh Marie Anny de Bourbon, dcery krále slunce, jejíž srdce znalo drzost mládí, hořkost ztrát a vzácnou schopnost přijímat osud s ušlechtilou důstojností. Pokud se vám tento příběh líbil, prosím dejte like. Budeme také upřímně rádi, pokud se přihlásíte k odběru našeho kanálu. Děkujeme za pozornost, do nových příběhů.